Ahoj všichni a vítejte zpátky u Wolfensteina. Mám takovou smutnou zprávu, a to sice, že pořád se mě nepodařilo vyřešit technické problémy, na které jsme minule narazili. Tak jo, Ratěfáku, docela se s tím lámu hlavu, protože problém je následující. Když hru hraju v celý obrazovce, tak všechno běží skvěle. Mám asi 90 fps, ale hnedka, jak ji hodím do okna, tak hra začíná pokulhávat. Problém je, že díky tomu, já nevím, nějakému vykreslovacímu engineu, co ta hra používá, nejde nahrávat, když ji hraju v plný obrazovce, takže ji musím hrát v tom okně. A právě běží, řekněme, že ne úplně ideálně, jo, takže zatím se ještě pořád, kamaráde, děsíš mě. Zatím se pořád ještě omlouvám, dneska to asi nebude úplně svížný, dneska to asi nebude úplně plynulý. Budu muset na to mrknout, jestli to nepůjde, tak holce se s tím budeme muset nějak vypořádat. Jakýkoliv nápady a rady, budu si toho vážit, jo, protože jsem v koncích. Každopádně, aby jsme nemysleli jenom na to negativní, tak se pojďme podívat do tohle zbořeného metra, protože to je přeci úplná idylka. Hele, jenom by mě zajímalo teda, ty perky, oni fungují stejně jako v New Orderu, kde se získávali tím, že jste dělali cool věci? Vypadá to tak, že jo? Jo, tady to je jasně, já koukám na ikonky a snažil jsem se zjistit, co znamenají ty kolečka, ale ono to je vpravo popsaný. Jo, jasně, takže je to tak, no, každý perk si žádá určitý činnosti, nic není zadarmo, vidíte to? Zadarmo ani nácek nehrabe. Dobře, a myslím, že jsme na to zběžně koukali a nebylo tady přímo nic, co by zvyšovalo zdraví, že ne? No, tohle bude ještě sranda. Co si budeme nalhávat? Mám jednu upgradeovací sadu, jo? To ani nevím, člověče, každopádně. Musím říct, že podle toho, v jaké oblasti jsme bojovali minule, tak ta optika je něco, co se mě potenciálně zamlouvá. Je něco, na čím bych uvažoval. Taky se mě zamlouvá ten Magnum, anebo tlumič. Vyšší poškození, zvýšený zpětný ráz a je to hlasitější. To je tak krásně propracovaný, že vám to ukáže i ty nákresy, že i ty nákresy se změní podle toho zvoleného upgradeu. Já mluvím, kolik úsilí bylo do téhle hry vloženýho. Protože kdyby chtěli, tak tam můžu prostě dát ty 3D modely těch zbraní, co se používají ve hře, že jo, i s těma upgradama. Ale je vidět, že se dali záležet. Bubnový zásobník, jako nebyl by na škodu. Fungoval by ten vnitřní tlumič společně s tou nažhavenou municí? Hele, tady je totiž, víte co, tady je takových zajímavých věcí. Ono to vypadá, že dva upgrady jsou pasivní a jeden je vždycky aktivní, že jo, který člověk může připínat. Takže tyhle bychom měli na furt, jo, jasně, protože je to integrovaný tlumič. Stejně tak, jasně, mohli bychom připínat optiku. Kdežto tyhle dva upgrady bychom měli na furt, hele, mně se hodně zamlouvá ta optika. Já vím, že nejsem ten nejlepší sniper, jo, ale musím říct, že právě podle zkušeností z minulé epizody, no, by to nemuselo být na škodu. A miluju, že je přehazovatelná, jako na té pušce z Wolfensteina Hot Blood. Tak jo, Ratěfáku, podívej se, já proti tobě vůbec nic nemám. Ty seš mazlíček, viď? A já ti to řeknu na rovinu, já nemám rád, když se ve hrách a ve filmech zabijí zvířata. Takže uděláme to následovně, já ti dám jednu šanci, ale když jinak nedáš, tak já se tebou sežrat nechám. OK. Já mám totiž svoje kotníky rád, víš? A byl bych nerad, kdyby mě smečka zablešených čoklů ukousla. Přátelé, dal jsem vám tu šanci. Je mě vás líto, no, ale tak znáte to, přežití nejsilnějších, což už docela jako... Pokud přežiší nejsilnějších je idea, která existuje v našem světě, tak by mě zajímalo, to, že já ještě žiju. Já se divím, že někdy po ránu nezapomenu dýchat, ale tak víte co? Mimochodem. Jo, jasně, takže ta optika způsobí to, že puška střílí poloautomaticky, to je zajímavý. Já vím, že jsou lidi, co to třeba nemají v lásce, ale já osobně absolutně miluju hry, co dovolí hráči upgradeovat si výbavu. Já mám prostě rád ten proces, ty proměny, ty zbraní, to vylepšení. Mně ani nejde o to, že ty zbraně jsou lepší, mně jde o to, že bývají jiný, jo. Mně jde o tu změnu. Já jsem takový ten typ člověka, co když zjistí, že hra má 4 zbraně, tak je docela zklamanej. Když zjistí, že hra má zbraní 26, tak se mě, to je jako písmen v abecedě, tak se mě rozářejí oči jako malýmu Jardovi, co dostal Beyblade pod stromeček. Takže, OK. Takže, já jsem takový upgradeový.
to byl jeden z důvodů, proč jsem nebyl velkým fanouškem gameplaye v BioShocku Infinite. Protože jednak měl mít zbraní, jednak se těch zbraní mohli mít u sebe míň, mohli jste jich níst míň. A za třetí, taky se zbavil veškerých alternativních typů munice. Jako, OK. Jako první BioShock měl, já nevím, průraznou munici, protitankovou munici a tak no. Takže, já... Bože, já jsem myslel, že mám vrhací sekiry! Já vím, já moc dobře vím, co to znamená myslet, ale... Víte co? Aspoň tam ta snaha byla, no ne? Nukleární útok. Poznejte varovné signály. Hele, ale já myslím, že to je tak, že většinou při nukleárních útocích, když člověk je dost blízko na to, aby ten útok viděl, tak většinou už stejně mu není pomoci. Aspoň myslím, že jsem něco takového slyšel. Hezký pokus, příteli! Žluťásku. Mimochodem, zajímavá trivia, o kterou se s vámi rád podělím, když už jsme u těch Bethesdy her, protože se to taky týká. Víte, jak ve Falloutu je i... Ježiši Kriste na nebesích, pane bože! Co jsem Steve Irwin, abych se tady zaprodával takhle s krokodýlama? Nebo zapotácel s krokodýlama? Zaprodával snad ještě ne? Okej. Dobře, ale abych se dostal ke svým pointě. Mezi tím, co tady procházím kostma padlých lidí. Tak ve Falloutu je ikonka toho Vault Boye, toho Pip Boye, jako používají pro promo té hry, jak má zvednutý ten palec. To není jako, že by vám zvedal palec nahoru, jako že jste odvedli dobrou práci. Ne, ono se totiž říká, že když vidíte atomový výbuch, já mimochodem tady dělám to gesto teďka, jo, před sebou vy to nevidíte, takže ani nevím, proč se obtěžuju. Ale když uděláte tohle gesto, tak pokud je ten atomový hřib větší než právě váš palec, tak je pozdě. Pokud je menší nebo přibližně stejný, tak máte šanci k tomu výbuchu víceméně ne utíct, ale máte šanci přežít. Takže to jste se něco naučili, co? Pokud jste to věděli, tak se omlouvám. Doufám, že mě odpustíte. Hezký, hezký. To je takový pěkný, to je taková pěkná scéna, protože nemuseli tam dávat ten barák, ale jo, on je tady dokonce druhý, ale hezký to detailňuje. Člověče, jestli vlezu k nějakému přetlakovému zámku a potom zjistím, že jsem svůj omnitool zapomněl ve vyburaném vlaku, tak budu sakramensky smutnej. Protože už jsem to jednou zažil, v jedné hře se 4 písmenným názvem a nebylo to pěkný. Ale líbí se mě to no, když většinou právě herní promo materiály zaimponujou, zakomponujou takovéhle věci, které byste nečekali. Že právě ten zvednutý palec něco znamená, že to je reference právě na tohle. A nevím, co je na tom pravdy, ale vím, že to bylo ve starých propagačních materiálech. Za atomové války a tak, že jo. Nebo když... S dovolením ty prevíte. Máš jízdenku. Asi v reále, že jo. Já myslím, že... Nevím, jestli bych na to sázel, ale tak... Když ona ta atomovka spadne, tak člověk... Přece jenom se už může asi jenom modlit. A já nejsem věřící člověk, ale... Věřím na účinky víry. Pokud někdo věří, tak já to totálně respektuju. OK. Víte, co je problém? Že bych nebyl ani zdaleka. Takový zbabilec, kdybych neměl 50 mizerných bodů zdraví. To je jeden... Kolik je BJovi? Já jsem chtěl říct, že to bude jeden bod za jeden rok jeho života, ale nemyslím si, že to ještě 50. I když já nevím, já jsem byl vždycky na odhadování tepla, jmenomet. Jo, to je tahle sranda, OK. Já jsem byl vždycky na věky strašně špatný, já se přiznám. Hlavně mi přijde, že lidi, kterým je třeba 20, vypadají jinak, než vypadali za mýho mládí. Že tehda lidi, kterým byli 20, když mě bylo tak 10, vypadali jako 40-letý, když to dneska lidi, kterým je 20, vypadají kolikrát jako 15-letý, takže... možná jsem jenom divnej, ale víte co? Divní lidi jsou aspoň zajímaví. Aspoň si to o sobě rád myslím. Hele, kde jsou ty deníky? Kéž bych měl nejmenší ponětí, pak to budeme muset najít. Jsem ho nechtěl překliknout, ale to je ta vrozená zbrklost, víte? Ale musím říct, že jako seriózně mám rád BJ jakožto protagonistu. Shrimp Pills City Edition. Ty textury mají tak velký rozlišení, no když se k tomu přiblížíme, tak to trošku klesá, ale celkově, když se na to podíváte přibližně z té metrové vzdálenosti, tak to je pěkně ostrý. Víte, co mám na BJovi rád? Že to v hlavě nemá úplně srovnaný. Že je to schopný protagonista.
Je to extrémně zdatný protagonista, ale nemá v hlavě všech pět pohromadě. Vždycky, když slyšíte ty jeho interní monology, tak jde docela lehce rozpoznat, že tam asi něco úplně neladí. A líbí se mně, že právě přesto to není šílenec, jenom prostě něco, nějaký drátek tam je zapojený. Špatně no. Heleme se. Láká mě ten Magnum. Takhle, víceméně mě lákají hodně ty upgrady, co jsou ty hlavní přepínací. Zoom na laser, Kraftwerk. Granáty, ty nemají přepínací, tam to je pochopitelný. Diesel GWR, koukám, že tady Němci moc jako nebyli umělečtí s těma názvama, co? Ono se vždycky říká, no, že Němci byli takovej ten výkonný stát, kde všechno dělali co nejefektivněji, takže ono to asi dává smysl, že se s tím moc necrcali. Ale vypadá to, že ty zbraně mají podobnou strukturu. Že mají takový podobný obrys, takový podobný torzo. Podívejte, buď to ten Magnum, a nebo, co bylo tohle, to bylo rychlejší nabíjení, že jo? Jo, ne, počkejte. Tohle, tenhle popis mě zajímá. Takže, jasně, takže to je jako ten perk v CODčku, nebo jako ten attachment, kde máte ty dva slepený zásobníky, což znamená, že jedno nabití je vždycky rychlý, druhý je pomalejší, třetí je rychlý, čtvrtý je pomalejší, že se to střídá. To zní zajímavě, dobře. Možná nějaký tlumič by nebyl na škodu. Když já vám něco povím, jo. Já nejsem fanouškem těch tlumičů, co nemůžu sundávat. Na druhou stranu, průrazná munice. Nemůžu odolat. Já jsem pistolovej chlapec, jak já rád o sobě rád říkám. Řekl jsem dvakrát slovo rád, že jo. Hezký. Já musím říct, že jedna z mých oblíbených věcí byla za druhý světový propaganda. Nebo druhou světová propaganda, abych to formuloval jako normální člověk a ne jako robot, který se snaží zapadnout do lidské civilizace. Myslím, že tahle rodinka už by byla trošku mimo, no, že tam ani ten zvednutý palec by je nezachránil. Tak jo. Že celkově ta propaganda byla hodně vynalézavá, že jo? Protože samozřejmě, kolikrát to mělo být co nejefektivnější, mělo to na ty lidi působit, takže to bylo podle toho i nadizajnovaný, bylo to perfektně vytvořený. Tak jo, někdy si normálně, pokud chcete na internetu strávit 2 hodiny, tak jenom si prostě vyhledejte v Google na obrázkách druhou válečnou propagandu. Nebo klidně i propagandu, OK BJ, to je potenciálně nebezpečný. Víte co, možná jenom nevím tolik o vlacích. OK. A začínám litovat, že jsem nezvolil tu průraznou munici. Ale seriózně, válečná propaganda je podle mě fascinující. Samozřejmě má se sebou spojený takový ty nepříjemný konotace, že jo, že byla vytvořena na naverbování civilů na něčí stranu a tak, aby mě změnila názory lidí, Kriste pane. Ale možná bychom propagandu mohli probrat za chvilku, co je na to? Možná tady máme důležitější věci na starosti. Viď, ty velký méďo, ty velký mazliku. OK. Ale, to jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Ale ono... Ale věci můžou být, víte co, ošklivý v jednom smyslu a zároveň krásný v druhém smyslu. Člověk se musí totiž věci naučit ocenit i přes jejich negativum. Tak jako když máte nějaký právě knížky, co byly napsané těma diktátorama tak, tak se říká, že člověk má být schopnej oddělit umění od autora. Že je dobrý se naučit třeba ty knížky naučit, i když... ocenit, naučit se ty knížky ocenit, i když třeba s tím člověkem nesouhlasíte. Mimochodem, co jsem to tady viděl? Jo, jasně, takže já hádám, že jsme si uvolnili cestu, že jo? Že jo, že by Tomík jednou konečně chápal, která tady bě, o co tady jde. No, nevím, jestli by ty kusy betonu takhle zůstaly, ale tak, kdy jsou těma ocelovýma trubkama zabezpečení, tak jako možná. Upřímně vypadá to jako někdo tam, jako někdo v editoru, kdyby položil betonový objekt a nechal ho levitovat ve vzduchu. To je úžasný, že i visící oblečení je teďka dělaný formou 3D modelu, jo? Já pamatuju, když ve hrách oblečení bylo vždycky jenom textura. Plochá textura na zdi a to bylo všechno. OK. Musím říct ale, že bych čekal, že vzhledem k tomu, jak vypadá ten stav toho města, takže ty vlaky na tom budou podstatně hůř teda. Wow, nechceme tetanus být, že je bacha. Že pořád jsem překvapený, že mají zbytky barvy na sobě.
Hezký, no. Myslím, že ty a Simon Jared BG byste si měli o čem popovídat. Tak jo. To je plynulost, co? To je plynulost. If you are on Fifth Avenue, the state building should be near. OK, Ani. Jsi ráda, že jsi hodná, že se staráš. Mimochodem. Nechá mě to, heleme se. Já už jsem pomalu ani nedoufal. Hand granáte. Granáty vypadají divně, to vypadá jako takový ty malý sportovní energy drinky. Podívejte, celý svět na dosah ruky, to je co? Já musím říct, že nikdy jsem se právě takovýho toho urban exploringu do těch opuštěných budov jako neúčastnil, ale lákalo mě to. Problém je, že častokrát to je nelegální, takže je problém se tam dostat, pokud je soukromý podzemek, no a druhorak to bývá nebezpečný. Já jsem si myslel. A druhorak to bývá často nebezpečný. To jsou baseballové kartičky, ne? Fakt. To asi nebude baseball, co? Podle čeho soudíš, Tomíku? No podle toho, že tohle nevypadá jako baseballisti, víte? I tak? Zajímavý podle mě. Jak jste na tom vy s upgradeama se zbraníma ve hrách? Dejte mě vědět klidně, protože pro mě tohle vždycky bylo fascinující téma. Protože já mám třeba rád tlumiče ve hrách. Já miluju, když hry mají tlumiče. Ale nemám rád, když ty tlumiče nejsou sundavatelný. Já mám rád, když si můžu vybrat, kde je mám a kde je nemám. Protože když je nějaká drsňácká scéna, skvělý, dejte mi, skvělý, vrací sekerka, OK, BJ. Když je nějaká velká akční scéna, tak nechci tam jako pitomec pobíhat s tlumičem, protože ta zbraň potom ztratí takovou tu údernost. To nebyl granát, že ne? To byla sekirka, OK. Já bych rád seknul, víte? Mám problém. Jo, takhle. Aha, tohle už byl ale granát. Víte co? Co kdybych se prostě podíval do menu a zjistil, na jakým klávese je melee. Je to na třetí myši, takže hádám, že když prostě máte sekiry, tak nemůžete jenom fláknout na blízko, je tomu tak, OK. Víte co, jak tak koukám, tak mě by ten tlumič ani nepomohl. Se mnou by to byla promrhaná šance hnedka od začátku, jo. Tlumič, netlumič, já stejně o sobě dám vědět. Hlavně, když jsem upovídaný člověk a nedokážu zavřít hubu, že jo. No vidíte to, já jsem si vůbec neuvědomil, že na čtvrtým tlačítku na myši mám dual wielding, takový ten axim bocking, jak by řekl kolega Moravák Strike. Počkejte. Teďka, tohle jsou nýty. A tohle jsou taky nýty, to jsem chtěl. Víte co, možná to není nejefektivnější, ale pokud dobře pamatuju, tak ještě jsem si tuhle kombinaci neužil, tak proč ne? Jsme v uzavřených prostorech, což znamená, že brokovnice by možná nebylo to nejhorší. To je zajímavý, jsem si neuvědomil, že můžete přerušit nabíjení. Toho nejsem moc velký fanoušek, protože mně to přijde, že to právě ten zajímavý element nebezpečí, že člověk si musí vybrat vhodný čas na nabíjení, kde je bezpečí odstraní z toho. Já jsem byl vždycky radši, když člověk prostě musel nabít od začátku do konce. To je plynulá hra, co? To je plynulá hra. To je jako můj průběh pubertou. Chtěl jsem říct, že byla asi stejně takhle plynulej. Víte co, dneska mě humor nejde. Tomíku, ty naznačuješ, že ti někdy jde? No, tak jako jednou za čas zaperlim, no. Ale co si budeme nalhávat, asi nejsem žádný Louis C.K. I když zmiňovat jeho jméno je možná teďka taky kontroverzní vzhledem k tomu, jaký zprávy jsme se dneska dozvěděli. Víte co, já nesnáším takovýhle momenty. On neříkám, že jsou špatný, jo, jenom říkám, že je nemám rád, kdy člověk je takhle v tom kresným doupěti. Je obklopený ze všech stran. Jako já vím, že BJovi to je jedno, jo, ale mně to jedno není. Hele, ty mršná potvoro. Vy jste tak protivný. A víte co? Já se vsadím, že kdyby mě ta hra běžela tak, jak má, tak budete mnohem méně protivnější. Ale aktuálně za těchto technických podmínek máte poněkud výhodu. Nad starým BJem. Jako asi je pravda, že když BJ má ten oblek, tak celkově prodírat se tímhle prostředím není takový problém, že jo? To myslím, že kdyby člověk měl takovýhle super obleky v reále, tak i ten Urban X nebude takový problém, no. Je to pro zkoumání těch opuštěných budov. OK.
Já bych rád pistolku, já chci zkusit ten magnum, víte? Já to viděl. Tady je. Jenže... to sbírání toho zdraví je tak šíleně zbytečný. Protože, buď to máte... to víš jo, kamaráde. Protože, buď to máte 50 a nepotřebujete to. Nebo máte 70. A stejně chcípnete na dvě rány. Mimochodem, jenom by mě něco zajímalo. Hezky úderný. A je ta střelba pomalejší? Ale nevypadá to popravdě. Možná o malinko. Ale podívejte se, jak ten zpětný ráz je 10x větší. Tohle je malý pyšlátko, tohle střílí kuličky hrášku. Tohle střílí baseballový míčky. To byla divná metafora, ale víte co? Tady na tom kanále jsme rádi divný. Zajímavý, že to zmiňuje teďka zrovna. Jo no, asi... asi když člověk vidí tohle, tak určitě je moc to do něj ale vnutkne, co? To je šílený. Já řeknu takovou strašně kontroverzní věc, jo. Velké svinstvo. OK. Opatrně, BJ, jo? Já si myslím. Víš co, já pořád... Ale ne, kamaráde. BJ, podívej, já vím, že jsi drsňák, já vím, že jsi akční hrdina, ale nepřeháně, jo? Pícha totiž předchází držkopát. Tak jo, mazliku. Jediná utěšující okolnost je to, že mám plný brnění. Jinak bych jako byl poněkud nervóznější. Víte co? Docela začínám litovat toho, že nemám tlumič. Protože, jestli tu pozornost přilákám... No to je hezký, že máš velký dělo, ale jestli tu pozornost přilákám, tak budeme mít BJ problémy takovýho strašného rázu. A podívej chlape, já vím, že ty s problémama máš docela zkušenosti. Já vím, že ty jsi při svých cestách určitý svinstvo prožil, já to chápu. Proto ti nemám za zlý, že to v hlavě nemáš úplně srovnaný. Ale... myslím, že problémy, co by vážily 300 tun a měřili 5 metrů, to je novinka pro nás. Ale ne. Já jsem si nedělal iluze, že to vydrží věčně, ale doufal jsem, že přece jenom při troše zatraceného štěstí. Nejdou rozbít ty bedny, okej, aspoň budu vědět. Že při troše zatraceného štěstí by to snad nemohlo vydržet. No tak jo, chlape, co tě nezabije, to tě posílí. Takže doufej, že v našem životě ještě nějaký ten východ slunce uvidíme. Tak jo. Jako já bych od normální budovy nečekal, že mě před takovou bestií ochrání, natož pod střechou budovy, když jsem, která je strauchnivělá, která tady trouchniví, bůh jak dlouho. Ale mám takový pocit, že tímhle kulometem střílel do téhle bestie. Není úplně nejideálnější. Jsem chtěl k tomu dodat nějakou metaforu, jako jehlou budat do čmeláka, no ale pak mi došlo, že to nemá vůbec jako smysl. Okej. Já jsem chtěl utíkat, ale blbý náckové nás nemohli nechat prostě na pokoji, viď, BJ? Prostě to nešlo, viď? A teďka to znělo, jako kdybych si stěžoval na tebe, BJ, to vůbec ne, to já si stěžuju jenom na ty blbý krysy. No, v tomhle tunelu jsem krysou spíš já, ale zase si tady připadám bezpečně. Okej. Technická. Jo, takže prostě se z toho stane víceméně pistole. Nemůžeš nějak tu optiku používat, což samozřejmě dává smysl, jenom jsem byl zvědavej. To víte, já jsem zvědavej chlapec. Mám toho hodně na mysli, mám toho hodně na srdíčku. Ta optika vykresluje co... Ne, nevykresluje co hráč vidí, takže je to falešná optika, no, jsou to jedny velký fake news. Je to jako optiky v CSku. Ale teda jenom slyšet zvuky těch kroků není moc příjemný. Okej. Okay. Problém číslo jedna, kde je velitel? Vidím záblesky výstřelu, no ale... v tomhle případě ani ta optika není tak nápomocná, jak bych doufal teda. Abych vám pravdu řekl. Ale přece jenom tohle potenciálně vypadá nadějně, no ne? Jenom tady ta optika úplně ideálně nebude.
Jako já neříkám, že bych byl člověk, co je pořád schopný používat ty nejefektivnější zbraně, ale tak aspoň nějaký základní ponětí snad mám. Hele, upřímně, dejte mě tu průraznou munici. Vzhledem k tomu, čemu tady čelíme. Jo, to jsem hledal. Tenhle diamant spásy. Jenom nemyslím, že... Hlavně se, BG! Ty se s tím teda nepářeš, chlape! Já jsem chtěl říct, že ta průrazná munice nejspíš nebude vůči tomuhle mazlíkovi užitečná, i přestože jsme si ji teďka zvolili. Ale víte co? Tohle je jeden z mála případů, kdy jsem rád, že jsem pravdu teda neměl. Půjdej, BJ, ještě vydrž chvilku, jo? Ale no tak. To je ono, okej. Okay. Find a way to reach the top of the state building and make contact with the resistance group. Look for elevators, stairs, anything. The radiation levels should be acceptable at the top of the building. Provedu. Your voice, Anya. Every second, a glory. Aspoň něco utěšujícího, viď, BJ? Protože než útěchu, tak ty často nacházíš ty pekelný lokace plný utrpení. A já vím, že ta práce si jinak sama neudělá. A já vím, že ty se k tomu kdykoliv rád přihlásíš. Já vím, že tobě vykonat povinnost nedělá žádný problém, ale i tak. Soucítím s tebou, kamaráde. Soucítím s tebou. Víte, co by bylo naprosto úžasný? Brokovnice. Brokovnice by byla naprosto úžasná. Hele, musím říct, že zatím toho průrazný upgradeu nelituju. Že to poškození... Je to jako jedno velký beranidlo. Je to jako puška, co střílí beranidla. A ty náckové jsou brány. Opět nevím, co to je za pitomou metaforu, ale třeba... Když se nad tím zamyslíte, tak to nějaký smysl najdete. Okej. Miluju, že ty zbraňové upgradey mění vzhled těch zbraní. Já nesnáším, když ve hře máte upgradey a všechno to je jenom plus 40% k šanci na kritický zásah a nic to tý zbraní jinak neudělá. Ale naopak miluju upgradey, co nejenom, že mění zvuky tý zbraně, ale naopak tady vidíte třeba, že i ten průrazný upgrade mění, jak vypadají ty výstřely, že mají taky takovou tu žhavou stopu za sebou. To je úžasný, zatím naprosto miluju toho Wolfensteina 2. Slyšel jsem, že ta hra je kratší, ale tak co se dá dělat? Mně upřímně nevadí, když hry jsou kratší, ale musí stát za to. Viď, kamaráde, a co vy dva? Stálo vám to za to? Já si nemyslím. Hele, 45 zásobníků, tak tam by možná ten... Hnedka? Tam by možná ten bubnový zásobník aby nebyl ani... Já to vždycky omlem odkliknu. Tady u toho samopalku by možná ten bubnový zásobník nebyl tak kritický. Mimochodem miluju, že Wolfenstein má své vlastní zbraně. Že to nejsou jenom MP40 a tak, ale jako očividně tam je nějaká inspirace podle toho zásobníku a podle takový ty siluety té zbraně, ale není to čistě jenom prostě převzaná MP40, no. OK, pokud se nepletu, tak ukazatel, jo, byl někde na téhle straně, ale ne, ty prevíte, OK, BG. Podívej, máme průraznou munici, tak třeba tentokrát to bude i procházka růžovým sadem. Tak pojď ty plechovko! Já vám něco povím. V žádném případě to upgradeu nelituju. Ba naopak. Jo, kdyby to byl upgrade, který by snížil poškození vůči normálním lidem, tak potom bych zaváhal, ale jelikož to je prostě plošně zvýšený poškození, Jsem s tím povědám. Hele, chlape, tohle nevypadá nejbezpečnějc. Absolutely clear that I am not a Nazi. Wait, what you say? You say you're a Nazi? No, I'm not a Nazi, okay? You ain't a white-ass fascist Nazi pig, then you either colored or you're a deviant. And you sure as hell ain't colored, so you trying to pass as a deviant? You look like a deviant to you, Sister Grace? Nope. Hang on. I'm
may not be a deviant. God, I told you, that goddamn Nazi! Oh, fuck this. Oh, fucker! Let me say this again. I ain't no goddamn Nazi. Hey! Now you bring Super Spech back in and you put him down right now, or I will shove this grenade so far up your ass, I'll be dancing and rejoicing as your entrails trickle down from the ceiling. You dig, man? Já miluju tohle drama. I got precious little time for your bullshit. We've been trying to make contact with your group. We're organizing for a revolution in America. We? The Kreisau Circle. Especially escort this motherfucker inside the house and get him a hot meal. Let me put this pen back in. Shit! Take cover! Relax, man. It's just a duck. Oh, he's got a sick sense of humor. Dude, you're crushing me. Víte co, já jsem chtěl říct, že je šíleně špatný nápad dělat tohle s granátem. So what's with the chicken fence? That's my Faraday cage, man. You dig? It keeps the Nazi alien conspiracy from finding us. I almost got killed by William goddamn Blazkowicz. Do you mind? Tohle svinstvo tě zabije rychleji se žnáckové. You were here when the bomb hit. Yeah, I was. I survived relatively unscathed because I was underground at the time when I came up. Looked like a vision out of Dante's Inferno, you know what I'm saying? I remember main people just wandering through the smoke. I remember screams echoing through the bombed out buildings like howling ghosts. And I remember this mother and son. This boy was blindly stumbling through the chaos, his arms were outstretched, calling out for his mama. And the heat from the bomb had melted the skin on his arms and they just drooped. Like he was wearing a shirt that was a couple of sizes too big. And I remember his mama. She was crawling to get to him. And the half of her body was all gone. It was just gone. What are you thinking in a moment like that? When you know you're losing everything you love. What are you thinking in a moment like that, huh? Shit. That's gonna leave a mark. Monsters did this. Not monsters. Man. Look, I'm sorry for your loss, Mr. Blazkowicz. For a little I spoke with Caroline, she seemed like a hell of a woman. She had balls of steel. Balls? Why is it that balls always used as some fucking default definition of badassery? Small, little, delicate things. Resting all snug and warm and cozy and comfortable in their little wrinkly wrapper of fucking skin. Shit. That is a mystery. What's not a mystery is the sweet juice they produce. Okay, dámo, tohle je křesťanský stream. Cute little guy. It's a girl. Oh, sorry. What are you sorry for? What's up, Special? There's pigs, lots of them, coming up the stairs. They're gonna fucking army. Okay. Fuckers found us. Well, you got an escape strategy, Mr. Blazkowicz? Anya, we're gonna need immediate evac. Understood, William. Dispatching has one and has two for immediate extraction. Copy. Move your people to the roof. I'll stall the Nazis until our ride's here. Brothers and sisters, listen up! I need everybody to get up to the roof now. We're evacuating. And bring all the equipment you can carry. Come on, let's hustle, people!
Make sure your people make it out. Tak pojďme na to, člověče. Tak pojďme na to. Come and fucking get me, you white ass fascist Nazi pig.